Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači, máme kousek po 19. hodině, anebo jakoukoliv jinou část dne, ve které nás právě posloucháte, ať na kanále youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio, prosím přidejte si i tento kanál, jak jsme řekli v úvodu, anebo nás posloucháte na živém streamu Svobodného vysílače, odkudkoliv, tak vás zdravím a vítám vás u našeho dnešního vysílání. COVID je zkratkou pro Certificate of Vaccination Identity. Číslice 19 pak značí 1. a 9. písmeno anglické abecedy, tedy 1 A a 9 I, čili AI, rovná se Artificial Intelligence, umělá inteligence. Český COVID-19 tedy znamená certifikát vakcinační identity s použitím umělé inteligence, kde 5G představují sítě, které všechno propojují. Přesně na tohle přišli důstojníci francouzské armády v záloze, kteří sledovali 50 dní COVID-19 a sledování spojili s RFID čipy, nanotechnologií, očkováním a kontrolou na genetické úrovni. Všechno podrobně popsali v oficiálních vyšetřovacích zprávách, které jsou naprosto šokující a výbušné. I těm se budeme hlavně v dnešním pořadu věnovat. Pozornost veřejnosti je upřená na výstavby nových pozemních stožárů 5G sítí, ale naše zraky by se měly zvednout na oblohu. Tu se chystá zaplnit celkem 42 tisíce nových komunikačních satelitů, které budou vysílat mikrovlnné záření o milimetrové délce na celou planetu. Tento typ záření má kosmický charakter a naše zdraví je to poslední, na čem záleží. Tyto 5G satelity budou používat fázové pole antén k natáčení paprsků záření v mobilních telefonech. Společnosti SpaceX, Elona Muska, OneWeb, Boeing a Spear Global zažádali o dalších 20 tisíc satelitů na oběžné dráze. Celkem se plánuje 42 tisíce satelitů. Z tohoto počtu má 20 tisíc 5G satelitů vysílat zaměřené paprsky intenzivního mikrovlnného záření beamforming nad celou planetou. Má se tím zastřešit propojení 5G pozemních vysílačů se satelity. Globalisté dočista zešíleli. Druhé téma našeho pořadu. COVID-19 mílovými kroky urychluje vývoj umělé inteligence kolem nás, aniž bychom si to vůbec uvědomovali. Lidé mají díky vybičované hysterii panický strach se čehokoliv dotýkat. Stavební firmy proto nabízejí řešení pro bezdotykový provoz kancelářských center, vstup do domácností nebo bezhotovostní platby. Realitní startupy umožňují bezkontaktní přístup do budovy, například bezdotykové otvírání dveří, bezhotovostní platby, monitorování kapacity nebo rezervaci místností. Představme si naší cestu do práce, kde bychom se nemuseli v tomto šíleném digitálním koncentráku ničeho dotknout. Přes aplikaci si otevřeme dveře od bytu či budovy, vjezd do garáží, přivoláme si výtah, anebo zakoupíme lístek v MHD, stejně jako zaplatíme přes apku u pokladny v obchodě. Prostřednictvím těchto aplikací se bude regulovat světlo i teplo v místnostech. Co ale když nezaplatíme složenku nebo budeme příliš tvrdě revoltovat proti systému? Ten nás může potom klidně zablokovat. Nedostaneme se z či do bytu, nerozsvítíme si, anebo nezaplatíme v obchodech. Efektivní metoda, jak nás odstříhnout a nechat vyhladovět. Pandemie tento scénář výrazně urychluje. A nejenom o tom všem si budeme povídat v dnešním pořadu s Rudolfem Vávrou ze serveru Stop5G.cz. Rudo, vítej, ahoj. Ahoj, Vítko, díky za pozvání, jsem moc rád. Jak jsem nanesl v úvodu, Sdružení úředníků armády francouzské legie vydalo oficiální vyšetřovací zprávu ohledně COVID-19 a v této zprávě hovoří o spojení 5G technologie, technologii RFID čipů, nanotechnologií a zneužití umělé inteligence. Na první pohled to vypadá jako taková bramboračka, koktejl smíchaný s mnoha ingrediencí dohromady. Zkusme to ale rozebrat, popsat, analyzovat postupně a přehledně. Co je to vůbec, Rudo, za zprávu, kdybys nás se s ní mohl obeznámit? Ano, je to zpráva, jak jsi říkal, z těch francouzských reverzních důstojníků, kteří vlastně 50 dní monitorovali situaci kolem COVID-19 a pak 13. května 2020 vydali tuto zprávu.
Je to jedna z mála oficiálních zpráv, která existuje. Oni jediný, co neuvedli, jsou jména, aby vlastně to mohlo být zveřejněné. Protože tato zpráva původně neměla být zveřejněna, ale pak právě přes určité skupiny se dostala až do Česka, že třeba velký dík je Claire Edwards, která to vlastně přeložila do angličtiny. Takže ta zpráva zrostla z nějakých 150, 160 stránek na 180, nebo, protože Claire Edwards vlastně ještě napsala předmluvu nebo 14 zhruba stránek, kde vlastně shrnuje to nejdůležitější. Aha. Když si člověk jako tu zprávu jako přečte, tak vlastně začíná úplně normálníma věcma, jako jestli člověk má mít ruce, že vir umírá, když se třeba potká s alkoholem víc jak 65 stupňů, že člověk má používat nějaký vidlo z Mersey, který má víc toho a toho. Takže začíná od těch jako normálních jako věcí, od toho, jako co nám je vlastně jako řečeno, a přechází právě, jak říkal Vítek, do těch 5G frekvencí, čipů, a je vidět, že to nepsal jeden člověk, nebo že to psalo více odborníků, že tam vlastně používají vlastně vědecký důkazy, jsou tam i laureáti Nobelových cen, Montagnier v roce 2008 získal Nobelovu cenu za fyziologii, nebo něco lékařského, já přesně nevím. A on tam vlastně třeba, že dělal genový inženýrství, a on říkal, jo, něco kolem toho, že vlastně je to uměle vytvořený, a pak vlastně, když vlastně, že příroda tvoří v harmonii, když, já už to dopovím teda, že tvoří v harmonii, a když vlastně, a i když se sloučí dva viry a ta přidaná část není v harmonii, tak ona rychlejš vlastně se mutuje a tím pádem jako se vytratí z toho kódu, takže je méně a méně nebezpečný. Neurčitě to dostat v té první vlně. Ta což zase koresponduje, protože v Číně ve Wuhanu ten virus byl velmi nebezpečný a potom, když se dostal do Evropy, tak slábl postupně a jak doktorka Peková třeba potvrdila, Soňa Peková, tak virus ano. Slábne do Vánoc a tak dále, což přesně koresponduje s tím, co jsi řekl. Je to tak, je to vlastně potvrzený právě více lidma, že se shodou na tom stejný, protože to souvisí s těma frekvencama. Když je všechno v harmonii, tak vlastně my rosteme vědomně a víme víc věcí, jo, že se nám v podstatě dobře. A když jsme v neharmonii, tak jsme ve stresu a to vede vlastně k zániku dlouhodobě. Takže to se vlastně dá aplikovat tento stejný princip vlastně přírody jak na lidi, tak na viry. Takže je to zůstav té harmonii. Ano. Jo, takže ten to virus, já tě přerušuju, omlouvám se, ale ten virus sám chce také přežít, to znamená, že nechce zaniknout, takže on se vlastně v harmonii v přírodě tvoří tak, aby přežil, a ne aby nepřežil, to jde prostě proti přírodě vlastně. No, ono pak zase je to zpátky k dalšímu nositelu Nobelovy ceny z 2013, kde vlastně ta zpráva pojednává o exosomech, což vlastně byly poprvé zjištěny v roce 1983, ale pak záhadně umřelo pár, asi 200 biologů. Ale potom na to stejný téma vlastně dostali 2013 vlastně Nobelovu cenu, kde vlastně uvádí, že exosom je vlastně výměšek z toxické buňky. Jo. Že vlastně když samozřejmě ta vliv té toxicity je neharmonický vlny, který můžou vznikat biologickou, chemickou, elektromagnetickou zátěží nebo skalární. A dostali Nobelovu cenu a tady ten exosom vypadá stejně jak COVID-19. Na to přišel doktor Kaufmann, který vlastně porovnával tady ten exosom s COVID-19 a zjistil se váže na ty stejné bioreceptory. A vlastně je to také uvedeno v té francouzské zprávě, kde vlastně říká, že to je vlastně virus. To je v podstatě neověřená jako virová teorie právě ty exosomy, s tím, že tam došlo k několika záhadným úmrtím. Je to evidentní konflikt zájmu, když to řeknu tak, jako WHO a další věci kolem vlastně 5G. Aha. A v té zprávě, když se vrátím, je tam vlastně uváděno ještě třeba doktor Kiel Seidel, jestli říkám jeho správně jméno, byl to pohotovostní lékař, nebo je v New Yorku, a oni byli připraveni léčit infekční plicní jako problém, co třeba nastává v tom Wuhanu.
tedy bylo nejvíc, že 5G místo na světě svého času. A tam vlastně to, co vlastně viděl v té praxi, tak vlastně nebylo nic, co by vlastně viděl předtím. Něco, co člověk nikdy neviděl. On to aj doslova také cituje. A ocitoval to s tou technologií, kdy se vlastně i v New Yorku testovali jako sítě na 60 GHz, kde vlastně kyslík přijme energii a tělo to pak není schopno tento kyslík obohacený o energii přijmout. Jo, takže to vlastně jako přímo jako pohotovostní lékař vlastně byl v šoku, že viděl něco, co nikdy předtím neviděl. Jo. Takže oni takhle v té francouzské zprávě úplně to všechno jako kdyby vědecky a i rozebrali počasí, jaký vliv, všechno možný právě. Dali to dohromady s čipama, řekli tam o WHO, o tom je tam je další konflikt zájmu, že právě ten Gabra Silies, nebo jak se jmenujete ten, co vede WHO, tak on je z Etiopie a v té době, kdy tam byl ministr zdravotnictví, tak vakcinoval jedno etnikum v Etiopii a v tom etniku umřelo 2,5 milionu lidí a přičemž další dvě etnika meziročně rostly ve stejné době o 2,6%. Tak to bylo, zase vidíme jako chytrý virus, nebo co se tam stalo, že jenom leze na určitý lidi v určitou dobu a on je tam, tento pán vlastně jako kdyby nemůže tam být, protože z genocidy. Takže nějakou dávku od Gatese, ne? Byla Gatese, jestli neměl nějakou speciální dávku. No, jo, on je jako kamarád a je ředitel teďka WHO, jenom jako ten člověk, to je Světová zdravotnická organizace, ti, kteří nám vlastně říkají, co máme dělat. Jasně. Takže na to je potřeba si dávat pozor. To vlastně všechno je v té, taky té zprávě, že je vidět, že to je několik věcí dohromady. A je dobrý si to přečíst. Je tam taky odkaz třeba na UNESCO dokument, který je i na UNESCO doc, což je vlastně oficiální adresář, že si vlastně všechny dokumenty můžete najít. A ta pojednává o nanotechnologii, etika a politika. A v této zprávě jasně je řečeno, že člověk nemá používat ty nové vakcíny. Jo, jak vlastně vám i Bill Gates, všichni vám říkají, že tato vakcína je speciální. Ona doopravdy speciální je, protože obsahuje sobě rušivé vlastnosti. Jo. Což si můžeme představit, že jsou to právě nanočipy, tekuté krystaly, prostředky biometrické identifikace. Takže co si zatím můžete představit, je úplně v podstatě jako... Zatím si můžete představit v podstatě kontrolu, když to řeknu jako takhle, která vlastně přes 5G sítě je dál propagována do dalších center. Jo, je to kontra z genetické úrovně. Takže tato vakcína je doopravdy speciální. Bill Gates figuruje i v Gavi, což je vlastně taky organizace, která vlastně dělá očkování a ta je sponzorovaná třeba Novoruskem, této oligarchii, a nebo britskou královnou, myslím, a taky Bill Gatesem. Ta zpráva také říká to, že vlastně třeba když se spojí vlastenecké jako síly s lidma a ty vlastenecké síly nebudou chtít vlastně jako vládnout, že to spíš těm lidem jenom jako vysvětlí a nabídnou nějaké řešení, které jsou, tak anebo chtít vládnout, nechaj to na těch lidech, vys třeba online vlastně hlasování, že třeba lidi by mohli jako míň pracovat, to už dneska jako vlastně 70% všech prací je v podstatě jako, že jenom tak 20-30% je důležitých, ano. A pak je to jako práce pro další práci nebo biznis, trochu změní ten model jako myšlení, protože ta doba nás vlastně jako k tomu vede, že to je neudržitelný po více stranách. Ale když přejdeme zpátky k té zprávě, která vlastně nabízí i řešení právě, že se nebojí i těch přesahů do těch dalších sfér, ať už politických nebo technických, a nabízí právě i ty řešení, že vlastně jako pochopit ten problém, že máme problém A, B, C, D a kombinaci těchto problémů A, B, A, B, C, AD, že problém právě nanotechnologie, očkování, zneužité umělé inteligence, 5G sítí,
propojení tady tohohle všeho a mít v tom trošku ten širší záběr. Zároveň ta zpráva je pozitivní v tom, že vlastně říká, že když to lidi tak udělají, spojí se, tak dojde k velkému vítězství. Jo, že vlastně momentálně teď jsou karty na straně jako lidí. Jo. Zároveň jako varuje před tím, když se to neudělá, že může dojít právě k spuštění, vlastně aktivaci té sítě. To třeba zase o tom zase mluví Mark Steele, což není už v té zprávě, ale já to jenom řeknu krátce, kde vlastně může vlastně ta síť, která je tady, vlastně do poslední aktivace, než se to aktivuje, tak se bude zdát, že to je jenom síť, která je k telekomunikacím určena. Jo. Tento vojenský expert Mark Steele vlastně dostal zprávu nebo operátorský manuál, kde vlastně popisuje technologii beamforming, tvarování paprsku, to je směrovaný energetický tok. A tato technologie je dostupná u současně dneska u 4G LTE E-Node B, jo, a 5G G-Node B NR. Jo. Co to znamená? Trošku zkus nám to přeložit do češtiny. Tyto vlastně 4G a 5G, LTE, to bych viděl. Ale teda už... právě. 4G LTE je na trhu 10 let a ta poslední generace je hodně podobná jak té první, co v 5G. Jo. Tam jako mezi nima není vlastně takovej jako velký rozdíl. Obě jsou to, že používají právě ten beamforming, to směrování, jo? Že zacílení právě na to paprsku. Lisíš se jenom třeba trošku výkonem, že 4G, ten E-Node B, je do té Evolve, jako dokonalejší verze, tak ta je třeba do 1,5 kilometru a to 5G je do 2 kilometrů. Takže se to liší, ale ten princip je jako hodně podobný, jako, že není takový velký skok, jak třeba mezi začátkem 4G, která byla spíš k 3G zase, jo, že tam vždycky je ten skok. Jsou to vlastně všechno sítě. To znamená, abychom se mohli představit, když třeba kráčíme, jdeme pěšky s mobilním telefonem, tak ten paprsek je schopný sledovat ten náš mobilní telefon přímo, vyhmátnout si ho tím paprskem, zaměřovat ten mobil. Jo, jednak to a jednak právě ta síť může dělat to jako v defaultním základním nastavení právě. Jo, že už to závisí taky na těch operátorských privilegiích, kdo vlastně to může ovládat. Určitý člověk může tam aktivovat určité jako kdyby VIP služby a s těma VIP službama se dostáváme do sektoru vojenských zbraní. Jo. Protože třeba to anténní pole vlastně 64 mimo, jako massive in, massive out, to je to, že to může komunikovat s více zařízením až 64 na jedno, anebo s jedním a poslat tam víc energie. A každá ta mini anténa v tom poli 64, to je jako, to si můžete představit, že to je 64 antén, že to je to fázové anténní pole, může vlastně být nastavena až na 50 W. Jo. Že když si spojíte všechny vaty, tak je to 6400 a to vás vlastně může jako zacílit a když vás to trefí do očí, tak vám to může dělat různý jako neplechy, protože to jsou směrované jako zbraně, které to je takový paprsek. Jo. Takže to určitě nechcete jako v tom bejt a nechcete to přijímat. Jo. Takže to vlastně je i nad rámec FCC nějakých limit, tedy vlastně nějakého 6-minutového standardu. Jo, takže potom vlastně, a to jenom se to spustí na určitou dobu, jo, podle toho, že vás to třeba jako rozznalo váš obličej a to jsou ty vlastně nadstandardní služby, což vlastně ani ten operátor k ním nemá jako službu, který třeba dělá jako ve středisku toho operátora. Jsou to jako kdyby vojenské zbraně. Jo, takže říká to vojenský expert, oni, aby to mohli jako spustit úplně na celé, jako v tom největším měřítku, tak mají bohužel jednu smůlu v tom, že že ty antény nejsou všude. Jo. V těch městských aglomeracích je potřeba ty antény dostat taky do
veřejných osvětlení všude do všech zařízení, co jsou na ulici, aby bylo tam vlastně jako co největší 100% pokrytí těch anten. A aby vlastně nedocházelo, jsou tam prostě jako slepý místa, jo. Kde sice ten signál jako dojde, ale není jako tak nebezpečný. Jo. Takže proto vlastně, protože ví, že vlastně to tak musí udělat, aby měli vlastně kontrolu jako kompletní, takže fakt to dává do všeho. Dneska, když si zajedete na Alibabu, jako com, ten obchod a dáte si tam 5G, tak vám tam vylistuje se tolik anten, jo, si můžete koupit za pár dolarů stovku anténa a dneska už to není problém vyrobit a každá ta anténa, vlastně i ten Mark Steele rozbíral třeba světlo, jako veřejné osvětlení, jo, kde vlastně jsou ledky a tam by vlastně stačilo jenom, že ledky víme, že to je pár, že, pár, že to nebere tolik energie, že proto vlastně jsou ty šetrné žárovky a všechno možné, aby jsme ušetřili peníze, že. Ale opak byl pravdou, že tam byl kapacitor, vlastně kapacitor je kondenzátor český, který přes něho šlo až 450 V, jo, to je, já přesně si nepamatuju tu kapacitanci, ale jo, že byl kapacitor na vysoký jako napětí. Takže a k čemu to pak jako slouží to napětí, když tam je, k čemu to potřebuje. A zároveň z toho, když rozebíral tu lampu, která šla pak znovu jako do prodeje, tak ukazovala právě, že tam jsou dva kabely právě z toho, kde je ten výkon. Jeden takový malý drát je právě do toho osvětlení, kde vlastně není potřeba tolik těch toho výkonu. A pak šel takový velký kabel právě do té antény, jo, která byla vlastně nad tím světlem. Jo. To jsou taky placatý, to jsou různý druhy, ale tohle jsou právě už jako zbraně, jo, zbraní systémy. A to je nebezpečný, že vlastně to lidi neví, že vlastně oni to prodávají a říkala to vlastně i britský ministerstvo obrany, že lidi vlastně do poslední chvíle, jo, nebudou jako si myslet, že to je nějaká zbraň, protože se to bude prodávat za telekomunikace nebo nějaký sítě jako lidi, ale budou to vědět, až se to aktivuje. A to je to vlastně, já nevím, druhá, třetí vlna, jako oni to furt jako kdyby natahujou. Tam je tam potenciální riziko, jo, dokud vlastně ta síť tady je a dokud se o tom jako nemluví, tak je velký riziko. Třeba tady ten Mark Steele je člověk, který vlastně v Londýně je jeden z hlavních jako mluvčí, jo, jak jsou ty demonstrace teďka 40 tisíc. Ještě k tomu vlastně, co znamená COVID-19, mě teďka skočil na mysl. To vlastně je taky v té francouzské zprávě, která vlastně, je to hned na začátku, která vlastně říká, že COVID-19 je Certificate of Vaccination Identification. To je vlastně COVID, to je certifikát vakcinační identifikace. A to 19 značí vlastně první písmeno abecedy a devátý písmeno anglické abecedy, jo. Takže to je AI, jo. Takže to značí pro Artificial Intelligence, což je umělá inteligence. Takže COVID-19 značí, že to je certifikát vakcinačního ID, identifikace s použitím umělé inteligence a 5G je ta síť, která to vlastně zprostředkovala. Jo, takže vlastně v jednom názvu tam máte hodně otázek. Vlastně, když se řeknete certifikát, jo, vakcinační identifikace, tak jak se do vás dostane, že? A jsme pak právě u těch různých jako možností, těch možností je víc. Nejjednodušší je pro ně, když si to dáte čip jako mezi ukazováček a palec, že jim to zjednodušíte, ale pak jsou právě ty různé cesty, že do vás něco jako kdyby dají, ať už je to právě vakcína nebo i ten test, o kterým se teďka hodně mluví, jsou zatím velké peníze a do vás dostanou nějakou vlastně tu nanotechnologii, jak to vlastně říká i ta UNESCO, aby jsme se zase vrátili k tomu UNESCO, tomu dokumentu, ten má 256 a ten to právě říká o těch nanočipech, tekutých krystalech a prostředky biometrie. Jo, a to jsme zase zpátky u toho covidu a vidíte ty problémy ABCD,
jak se to začíná jako propojovat. To stejně a i třeba paní doktorka Madej, jo, to je taky paní moc hezká, je to, tak v našem věku. A ona vlastně studovala před, já nevím, 20 rokama na univerzitě, v době, kdy ještě nebyly mobily, jo, má, neřekla samozřejmě věk, ale člověk by tolik netypl. A ona vlastně říkala, že měli profesorku, jednu paní, která vlastně dělala tehda pro DARPU, což je vlastně ten americký projekt na ovládání lidí. A ona na jedné té hodině přednášce vlastně ukázala jeden obrázek, vlastně jako nano, jako nanorozměru, kde byly prostě takový mechanický jako části. A ona se právě, ta doktorka Madej, zeptala, co to je, že to jako nevypadá nic jako biologického. A ona říká, ta doktorka jí to jako nějak urazilo a říká, už jako kdybych to neukázal. Jo, pak se o tom vůbec nebavilo. Ale v té době, jako říkám, ona říkala sama, že jako my jsme nevěděli, co to je. Jo. Nebyl vlastně žádný mobil, ale pak vlastně ty podobné věci začala jako vidět aj vlastně v té pozdější kariéře. A ona jako doktorka vždycky dělala celkový vyšetření toho člověka, jo, že přišel někdo, jo, že byl praktikující lékař, jestli není jako třeba nějaká jako epidemie v té dané oblasti, tak dělala vždycky celkový vyšetření a zjistila si nějaký jako vzor té populace, jak vlastně jako ta daná oblast vlastně jak odpovídá. A potom, když bylo něco nečekaného nebo něco nového, tak viděla jiný vzor vlastně to chování vlastně v té populaci, jo, a to získala na základě toho komplexního vyšetření, jo, že netestovala jednu věc, ale sledovala to, jenom prostě porovnávala ty starý, nový, jako jestli se něco neliší, jo. Takže na základě to zjistila úplně nový věci a pak ty analyzovala. Jo, takže vlastně vědeckou, dá se říct, metodickou jako prací dospěla k právě těm zjištění a její zprávy je ta stejná, jak aj vlastně uvádí ta zpráva francouzských důstojníků, že je zrada ve vzduchu a je potřeba jako převzít vlastně tu zodpovědnost a informovat ty lidi a zastavit to. Takže jsem rád, že ta informace probublává z více stran a že se to doplňuje tomu, co my jsme také vlastně zveřejnili, že těch lidí je víc a že se dává ta informace těm lidem. Takže to vidím jako pozitivum. Takže jenom vytrvat. A jestli máš k tomu ještě k té zprávě, Vítku, nějaký dotaz? Spíš takový doplňující otázky, ale ty si povíme po písničce. Mě ta zpráva právě fascinuje v tom směru, že ona pokrývá a překrývá, právě přesahuje těch mnoho segmentů, že nevnímá ten COVID-19 jako izolovanou záležitost, ale že v podstatě propojuje i s dalšími segmenty. Určitým způsobem to vkládá do kontextu nějaké logiky a souslednosti těch věcí, které probíhají. To znamená, že máme to tady opravdu oficiálně potvrzené od francouzských důstojníků francouzské armády, o čem v podstatě koronavirus je a COVID-19, co má značit, co má symbolizovat a jakým způsobem se má vyvíjet dál. My si povídáme právě o této francouzské zprávě, tu budeme probírat i po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, spolu se mnou je tady Rudolf Vávra ze serveru stop5g.cz. Písnička je na cestě a po ní pokračujeme. Hezký večer. Máme po písničce, jsme tu opět zpátky na Svobodném vysílači, zdraví vás Vítek od mikrofonu, my vám děkujeme, že nás posloucháte, že sdílíte naše pořady, lajkujete nás na kanále YouTube, prosím, zanechte nám i komentáře pro příští pořady s Rudolfem Vávrou ze serveru stop5g.cz. Pokud máte nějaké doplňující otázky, postřehy, komentáře, anebo třeba i podněty, komentujte, my budeme samozřejmě rádi a pokusíme se vaše otázky třeba i v příštích pořadech zodpovědět. Pojďme ještě dále k této zprávě. Oficiální zprávě francouzských důstojníků v záloze, kteří propojují více segmentů ohledně právě probíhající takzvané pandemie kolem COVID-19. Ta zpráva o pandemii COVID-19 a její vztah k SARS-CoV-2 a dalším faktorům je oficiálním dokumentem. Znovu potvrzujeme, ten odkaz na tento dokument jsme vedle stop5g.cz publikovali i v popisu tohoto pořadu na kanále YouTube. Nicméně kolem celé covidové pandemie tu máme do očí bijící nesrovnalosti a nevysvětlitelnosti
viditelné trhliny v oficiálním informačním poli, které narušují manažování celé covidové akce. Na většině planety s jednotným narrativem, s jednotnými hesly, s jednotnými lockdowny a univerzálním řízením zdravotní krize. Ale francouzští důstojníci vyzkoumali propojení této pandemie se zavedením kryptoměny nebo jednoduše digitální měny, urychlením tohoto procesu. Ale co je otřesnější a hrůznější čtení v této zprávě, zavedení vakcín s nanočipy nebo podkožními elektronickými čipy. Jak by tyto vakcíny měly fungovat, co by měli provádět, protože mnohým lidem se tyto informace zdají na pokraji jakési akceptovatelnosti, co jsme ještě ochotní zkousnout. Samozřejmě každý tu hranici má posunutou na jinou úroveň, někdo trošku výše, někdo trošku méně. A tomu, komu se to zdá hodně fascinující, hodně přitažené za vlasy, ale znovu potvrzujeme, je to oficiální informace potvrzená právě z uniklé zprávy francouzských důstojníků armády, takže to je prostě oficiální záležitost, nejsou to naše vývody nebo naše nějaké spekulace a tak dále. Já nechci říkat konspirační teorie, protože ty konspirační teorie většinou trvá několik týdnů, než se potvrdí a stále ta doba mezi vyřčením určité takové teorie a jejím oficiálním potvrzením je kratší a kratší. 11. září 2001 to bylo už několik let, teď je to několik měsíců, než kvůli několik týdnů, takže ta doba se neustále zkracuje. Tak já už to ani neříkám, říkám spíš spekulace. Takže v rámci těch zavedení vakcín s nanočipy nebo podkožními elektronickými čipy, jak by tyto vakcíny měly fungovat? Tyto vakcíny jsou na základě hydrogelového čipu, které je tak 3-4 mm dlouhý a tak 0,5 mm tlustý, takže se vám vlastně vejde i do té jehly. Jo. A on vlastně, jeho tělo, nebo tělo toho příjemce, toho člověka ho jako kdyby vezme za svý, že vlastně je tam taková membrána, takže vlastně tam nevzniká zánět a po zánětu vlastně pak vzniká jizva a to takhle bylo u těch dřívějších metalických čipů, kteří vlastně to tělo jako nepřijali. A když tam vlastně vzniká jizva, tak pak to elektromagnetické pole, ta odpověď není vlastně přesná a tím pádem dochází k jako horším, jako nepřesným výsledkům. Jo, takže to je ta jedna možnost, právě jde to až do těch nanotechnologií, což vlastně vy tam ani nevidíte, to jako, že jsou tam dneska nějaký jako přidaný jako věci už dávno, jako hliník a vlastně a další zbytky třeba potratových buněk, jo, takže tyhle věci jsou tam víc, přidá se tam právě ty depopulace, pak to je vlastně, to si oni otestovali na hodně věcech, jo, že vlastně to, když jako přijmete, tak dostáváte tu plnou sadu, jo, vlastně to je změněné jako informace. Oni když vlastně pomocí, myslím, taky CRISP se jmenuje ta metoda, když vlastně uříznou, to je vlastně enzym, že uříznou část té DNA a vloží tam jinou, jo, a dělají to v podstatě, jak to dělá příroda, jo, že prostě když příroda dozví nějakou informaci právě přes ten virus, jako virus je taky informační jednotka, se dá říct, nebo ten exosom, když přijme nějakou jako novou informaci, kterou ještě nemá, tak ona prostě pomocí té metody CRISP část té DNA střihne a vlastně vloží tam tu informaci, co je potřeba. A takhle vlastně oni vlastně to dělají to stejně, to genetické inženýrství. Jo. To vlastně strašně zlevnilo vlastně ten postup vlastně za posledních 10 let. Jo, že to nějak 10krát to bylo levnější než předtím ty metody. Takže v tomhle to byla taková menší revoluce. A když tam vlastně oni vloží nějakou tu informaci, tak je paradox, že oni do té změny vlastně i Microsoft, vlastně tohle k tomu kryptoměnovému systému, si tam vlastně dá svůj sekvenci a svůj podpis. Jo? Že vlastně do vaší vaší DNA se napíše, jako, že jste jako vlastník, jako, že je Microsoft. Že oni to dávají do toho, přímo do té genetické informace. Že oni to dávají do mobilu, že znáte to, že jo, vlastníkem je, že jo, Microsoft nebo... Jo, nebo to Google ID a Apple ID, myslíš tyhle ty záležitosti? No, cokoliv, to si dělají vlastně, kdo, tam si do toho DNA si dávají svou značku, když to řeknu takhle. A vy potom vlastně, když s tím souhlasíte, tak vy jste de facto podle jejich jako zákonů logiky, která nám není Slovanům jako vůbec jako vlastní, on vás jako prohlásí za majetek. Jo, to je ta vlastně, že jste komodita potom.
že to ve vaší DNA napsaný, jo, jo, kterou vlastně vy jste jako, s kterým se souhlasil, že jste dali informovaný souhlas, když jste si vzal tu vakcínu, nebo... Ano, jo, to je něco to jako je nanovysačka, vlastně... řekněme, nanovysačka s označením našeho čísla. No a pak jste vlastně jako označení jak zboží v regále, když to řeknu jinými slovy, jo, kurátky. A tak dále, jasně. Jo, a to jde zpátky k tomu patentu, co taky vlastní Microsoft, jo. On vždycky ten Microsoft i s tím virem, on ho predikoval, on ho vlastně vymyslel, že jo, jsou jako koronavirus je vlastně viděný i, když jsme uveřejnili v lednu 2020, kde vlastně Bill Gates a nadace Billa Gatese má vlastně patent na tady ty změněný koronavirusy. No a má i řešení, že jo. A to je třeba ten patent 2TV02020006063. A to je ten kryptoměnový systém, jak jste tady zmluvil o tom Vítku, využívající údaje o činnosti jako vašeho těla. Jo. A ta reakce je vlastně na základě té reakce toho těla, buď dostanete nebo nedostanete tu kryptoměnu. Takže vlastně oni říkají, ten Bill Gates, že to jenom stačí jako sledovat, to i sleduje ta francouzská zpráva, jako, která jasně říká, že stačí sledovat jenom jako to, co říkají ty elity, že a takový ten frontman, ten mluvčí je Bill Gates a ten říká, že potřeba, aby jsme očipovali úplně každýho. Že? Jednak některý lidi u nás byli podplaceni, aby tohle provedli. Každý si můžete domyslet, kdo to asi je. A jsou to ti, co vlastně to nejvíc chtějí, když to řeknu jednoduše. A tento Bill Gates vám dá tu vakcínu a když vlastně ji nepřijmete, tak se vám stane to, že jste v podstatě na kraji společnosti a časem vám nebude dovoleno nic. Jo, jestli to vlastně jako chcete, tak jsou rád, že lidi už to začínají chápat a začínají jít víc za svýma právama. Takže v tomhle si myslím, že máme fakt ty karty v rukách, jak to říká ta francouzská zpráva, a jen prostě to nepustit a držet a informovat ty lidi, vzdělávat, říkat, otevírat jim to vědomí právě těma jako více stranama a aby si všechno ověřovali. Jo, protože jenom tak ten aktivní přístup nás může jako někam posunout. Jaké propojení francouzští důstojníci zjistili v této vyšetřovací zprávě s 5G technologií a COVID-19? O tom se spekuluje jako o nepřímém faktoru podílejícím se na zesílení rizik COVID-19, ale běžnému člověku používajícímu racionální logické smýšlení se to může zdát jako silně přitažené za vlasy. Přitom ten vliv tam je, ale nepřímý v rámci pokusů o zvýšení patogenní účinnosti koronaviru. Co si pod tím má máme přesně představit propojení 5G a jakési zesílení účinky na COVID-19, průběh této nemoci. První řadě se dá říct, že vlastně COVID s 5G to je něco jako COVID na steroidech, když to řeknu jednoduše. Jo, tam, kde se to třeba testovalo, těch 60 GHz, tam jsme mohli vidět ty největší vlastně virový, protože to se spojilo s těma, když se tam prostě vypustili vir. Ať už je to v tom Wuhanu, že vlastně ta 60 GHz to prostě víc jako ty lidi prostě na něho padali na zem, jak to říká i ten doktor Seidel z New Yorku, že prostě spadnete na zem. Jo. A to je i v Lombardíni nebo kolem Milánu, tam je vlastně taky ano, velká... Bergamo a tak dále. Bergamo, jo, a to vlastně i v té Francii bylo, jo, oni sice až teďka jako kdyby zvažovali, jestli dají jako postavit tu síť, ale tam byly testovací sítě asi ve 20 místech, jo, a i když tam vlastně oficiálně nebylo 5G, tak tam bylo 4,5G, jo, což vlastně, jak jsme se bavili, to je ten E-Node B a G-Node B, jo, a to jsou ty 4G a 5G sítě, takže vlastně i to 4G to umí, jo. Takže vlastně, a to se i dneska nainstalovalo, že jo, jak to říkali, v pražský metru, že tam je 4,5G, že jo. Že to není jako ještě 5G, ale 4,5 a já se teda u toho nebyl té instalace, ale z toho mě vychází, že tam dávali tu poslední jako technologii, co je LTI a ta umí právě ten
to zaměření. Jo, a když se to jako spojí vlastně s tom poli, tak jsou to ty směrované energetické zbraně. Takže ta síť se jako je jako nachystaná, ale čeká se, až bude zapojená v tom velkým měřítku, že do toho budou právě daný IT, LED světla, a aby to vlastně bylo to pokrytí co maximální, jo, a víceméně v celé populaci, takže dostat to i do těch jako maloměst a jo, což vlastně je taky hodně na těch starostech, a, ale právě i ta síť vlastně jako taková, to vlastně uvádí taky ta francouzská zpráva, jako 5G byla nejvíc vybudovaná právě v době, kdy byly ty lockdowny, jo, všude po světě. Že vlastně v té chvíli vlastně ten... Oni byli zavření doma, to znamená nechodili ven a nevšímali si toho. Jednak to, a jednak vlastně ty telekomunikaci v rámci toho nouzového stavu nemuseli vlastně předkládat jako nějaký zdravotní jako zprávy nebo nějaký zprávy právě v té Francii. Že se to dalo, že to je nouzový stav a lidi teďka potřebují pracovat z domu, je větší zátěž internetu a proto je potřeba nainstalovat novou síť. Jo, takže oni našli i racionální jako na to jako logické vysvětlení. Což vlastně jako tyhle kluci jako mysleli jako, že on pár kroků a už, že jak byl to event, myslím 2201 nebo 202, kde vlastně Bill Gates to tam vlastně všechno graficky zobrazu, jak se to bude šířit. Němu to právě do toho hodila trochu vidle ta příroda, že se vlastně ten virus, jak s tou harmonií nereplikuje tak smrtonosně. Takže o to víc vlastně tlak na vybudování těch 5G sítí, aby vlastně to podpořil, aby to byl to, ten koronavirus na těch steroidech. Jo. A já tomu pořád nerozumím, Rudo, jakým způsobem tady 5G posiluje patogenní účinky toho koronaviru? Jak říkáš, že to je koronavirus na steroidech, ale jak to funguje? Ono je to všechno jako o té toxicitě v těle, jo? O té neharmonii. Když vlastně jsou v harmonickém poli, jo, tak vlastně se mě vlastně všechno zharmonizuje v těle. Jo. Když jim jako zdravě nepřejídám, to tělo se vyčistí. Ono má jako úžasnou schopnost se sebe léčit. Když třeba nejím, dám si jenom jako půst nebo tak, tak se začne harmonizovat. Jo. A pak to můžu změřit normálně i voltmetrem. Jo. Když si naměřím 70 až 90 miliwattů, tak vlastně je tam rozdíl potenciální mezi těma buňkama. Jo. Vždycky v buňce je plus, vevnitř a na okraji minus. A oni pak začnou zdroje fungovat. V téhle chvíli vůbec vy nemáte pocit a neonemocníte. To máte jako, v podstatě vás může cokoliv jako k vám se dostat jakákoliv informace, protože exosom je vlastně informace nebo vir, to vlastně říká Rudolf Steiner už před 100 rokama, že virus je výměšek z toxické buňky. Jo, takže vlastně to je takové jako, to dává vidle jako celé jako medicíně, co vlastně jako vlastně furt virus představovala z jiného pohledu. Ona to samozřejmě pochopila, že to je nějaká informace, nějaký RNA obalený bílkovinou a v případě koronaviru to má ještě membránu. A když ta membrána je porušená, tak je vlastně porušená informace a ten virus přestane jako takový fungovat a rozpadá se. Jo. Takže ona nemá, jako kdyby viru nemá, jako za to jsou vlastně dostali aj vlastně de facto tu Nobelovu cenu v tom roce 2013. Jo. A to 5G jako takový, jak s ním souvisí, tak ono zvyšuje tu toxicitu v těle. A to je pak vlastně ten vir, který já říká, hele, něco je špatně v tom těle, jo, já tady vytlačím trošku změny genetické informace, protože ta buňka už se na tom trošku pracovala a dám to informační buňku dál. Samozřejmě, když tady tu informační, ten virus dostane nějaký člověk, který už má velkou toxicitu, tak je to na něho ještě větší jako zápřah vlastně té informace a o to víc bude nemocné. Ale když to dostane zdravý člověk, který má vlastně si to změřit, že má těch 90 miliwattů, tak vlastně on to přijme jako informaci a střebá to a byl ještě silnější. Takže to je o tom toxickým způsobu, neharmonickým způsobu toho, jak žijeme. Takže člověk je potom náchylnější k tomu získat ten virus, v podstatě to oslabuje imunitu člověka.
Jo. ty frekvence. To jsou ty Jo. kumulativní efekty, jo, ať už Ano. biologický, chemický, elektromagnetický, a jsme zase u těch kumulativních jevů. Jo. A to je o té toxicitě, o neharmonických jako vlivech v našem životě, ať je to stres, to se všechno sčítá. Jo. A to 5G jako takový, jsou to jasně milimetrový vlny, které vlastně jednak od těch jako vln, které nejsou milimetrový a jsou třeba v řádu těch megaherců a tak, se liší tak, že jednak vlastně vám nepronikají tak hluboko do těla, ale vzniká druhotná magnetizace jako vašich buněk v těle. Jo. A 5G jako takový vlastně pak proniká ty mikrovlny, pardon, pronikají přímo do jádra buňky. Jo. No třeba ty vlastně jako dřívější technologie to nedělali, ty dělali jenom tu toxicitu, ale ty vyšší právě 5G sítě, tak vlastně jsou schopny vám se penetrovat přímo do buňky a tam vám ještě více poničí tu genetickou informaci, takže v tom je vlastně, jsou jako přesnější. Jo. To je vlastně vidět i v tom poli, když máte třeba pole mimo, jako to Massive In and Massive Out, o jenom 8 antenách, tak vlastně to zaměřuje třeba 5-6 lidí vedle sebe, jo, ten hlavní paprsek, že to nezacílí jednoho člověka. A když máte těch 64, tak to zaměří přímo vás. Jo. Takže vlastně všechny tady ty vyšší frekvence, jo, když mají to pole, tak vlastně jsou přesnější, jsou vlastně víc cílený, ty antény jsou menší. A to je pak na těch steroidech, že vlastně vám to může pomoci té umělé inteligence vyloženě jako najít. Třeba v Číně takhle, já nevím, jestli to je článek z roku 2019 a tam bylo 13 milionů lidí na černé listině. A ty 5G anteny, 4G anteny s právě s tím beamformy v základní verzi už dokážou rozlišovat tyhle lidi a dokázat vlastně poslat zvýšený jako pulzy vlna, je to může prostě tě v té chvíli jako ublížit, jo. A to je vlastně to na těch steroidech, že vlastně a dokud jako lidi asi to nespojí právě ještě s tím 5G, tak je tam furt to riziko, že se ten systém někde víc nebo méně aktivuje a ty lidi tam začnou jako mít jako problémy. To bylo třeba nádherně dokázaný na jednom případu, který se stal poblíž Moskvy, kde vlastně spadla anténa. No a kluci si chtěli udělat doma levnější internet nebo rychlejší internet a dostupnější televizi jako na dáči, na chatě. No, tak si to odmontovali, jo, některý tady ty a vzali si to do garáže a když to rozmontovali, tak tam byl Wi-Fi modul, 3G, 4G modul, pak tam byla nějaká siréna, nějaká signalizace, nějaký dvě cívky vojenský s nějakým vojenským značením. No, tak jeden to zapojil, nebyl v tom hlavním laloku, druhý kolega asi byl, toho to hned skolilo, že se probral z bezvědomí až za 2 hodiny. On zatím vyběhl jako v bolesti ven, tam začali jako vít psi, ptáci začali odlítat, jo, kočka začala být agresivní, takže pak zjistil, že musí jít dovnitř a v bolesti to zase vypl. Pak druhý den potkali souseda, který měl ofašovanou hlavu, že říká, že z ničeho nic spadl a praštil se do zátylku, jo, takže já to běžel jenom nějakých pár minut. A pak vlastně ten pán si vlastně zjišťoval podle toho výrobního štítku, co vlastně tam bylo a došel k názoru, že to jsou vojenské zbraně, cívky, kteří dokážou vysílat ve širokopásmovém přenosu a měnit vlastně výkon, tím pádem měnit buď fyziologicky nebo psychicky toho člověka, jo. To jsme zase zpátky k Nikola Tesla, vibrace energie a frekvence, že jsme na stejných frekvencích a když je dokážou měnit, tak dokážou měnit naše informační pole. O tom jsme se bavili vlastně minule, že lidské tělo pracuje v určitém frekvenčním rozsahu a který potom, když zasáhneme v rámci těch infra-ultra, já teď nevím, co je na spodu a co je na vrchu, tak tímto způsobem mohou rozvibrovat vlastně ten základní organismus v řádu herců, frekvence strachu a prostě psychologicky nějakým způsobem začít ovlivňovat přímo fyziologické vlastnosti lidského těla, ne?
Je to tak, já si teda taky pletu to infra-ultra, spletu je levou, pravou, takže, ale myslím, že to je ultra, ale každopádně to je to nižší, jo, to je do těch 20 Hz. Ano. A právě ty herce od 1 do 3 Hz, tam jsou vlastně delta vlny a to je vlastně delta force Americe a tam je to hodně o té agresi, jo. A tyhle vlny jsou strašně dlouhé, takže to se dají na satelit a Němci s tím taky dělali už od roku 1940, ale pak hodně s tím dělali právě Rusi, jo, kteří vlastně jsou v tom jako daleko dál. Jsem držel i dokument, který byl vydaný CIA v roce 74 nebo 75 a byl vlastně deklasifikovaný v roce 2005. A ten dával právě tady veškerý ty vědecký výzkumy, co byly dané v tehdejším Československu a Sovětském svazu. A který se týkaly různých i skalární energie, jo, což je vlastně to je samo jako velký téma na jedno téma. My teďka se o tom snažíme víc psat, protože třeba jako HARP jako takový, vlastně jako ionizér, vlastně ohřívač ionosféry, který vlastně může se měnit jako počasí a dělat zemětřesení a různé věci, jak udělal třeba i Nikola Tesla, že vlastně tam posílal furt skalární vlnu a jednoduchým mechanickým, taková jako pumpa, která se furt točí, ale furt dokola, tak vlastně rozvibrovával jako hmotu. Známý případ je třeba i Tacoma Bridge, Tacoma Most, jo, který vlastně oni ve 30. let postavili. A tam vidíte jako most, který sám úplně celý vibruje. Jo. Prvně jsou ty vibrace třeba 0,5 metru, pak 2 metry a pak ten most spadne. Jo. Protože oni tam právě nepočítali právě tady s těma vlivama. Jo, a to jsou vlastně skalární energie a Nikola to se tomu říká radiantní energie a je to skalární energie. Na to jako můžeme jako tomu se dostat, ale v podstatě ten HARP jako takové je skalární zařízení, který je strašně nebezpečný pro život. Je to vlastně ta fázová anténní pole, jako 5G je taky fázová anténní pole. Jo, takže vlastně tam se dostáváme na rozhraní jako různých jako technologií, že se začnou ty technologie prolínat a miniaturizovat. Je to vlastně ta pátá, šestá generace, která je napojená na ty reální data, jo, že každý to anténní pole má sobě procesor, jo, který se dá vzdáleně ovládat z jednoho operátorského křesla, jo, že můžete mít třeba klastr všech světel pod jedním jako kdyby operačním důstojníkem, který vlastně vám to jako kdyby jednorázově dokáže zvýšit výkon a udělat z toho nějakou sirénu, jak to bylo třeba v té Moskvě, že lidi začnou jako ztrácet jako vědomí, jo, slyšet tupý zvuk v uších. Ale to je až ta poslední jako vlna, předtím budou určitě spíš ty lidi mít takový problém buď dýchací, anebo se jim budou vytvářet různé fleky na těle. Jo. Tam je taky kamarádka psala, co třeba dělají ve stavební firmě, tak vlastně ty chlapi, když mají poblíž jako nějakou anténu, tak už to na ně jsou vidět, že jsou takový jako flekatí, že mají takový různý jako červený fleky po těle. Jo. A oni můžou říct, že ten vir zmutoval. A přitom je to jenom zvýšená toxicita v těle. Jo, že jste třeba, že pracují venku a je blízko anténa. A staví tam prostě jako kdyby jako nový jako barák a jo. Jasně. To je případ od případu, jo. Ono se říkalo i dřív u standardních rozhlasových vysílačů, třeba Plzeň Radeč, vím, že to bylo, ale i třeba ta Praha Žižkov, to je docela velmi nebezpečný, protože to je vlastně vysílač uprostřed pražské aglomerace, což je největší zločin v Jo. podstatě, protože tam to pere těmi kilowattami v podstatě v tom Žižkově a tak dále. Ale i další cukrář a tak dále, tak ti technici, kteří třeba pracují na těch vysílačích, tak tam musí být pouze omezenou dobu a potom musí jít pryč, protože to má potom i nějaké právě nepříznivé podmínky na lidské tělo. A to je standardní vysílač, jo, v rozsahu megawattů, to nejsou vůbec ty milimetrové vlny a už i tak tam nemohou zůstat delší dobu nějakou, jo. Tady je to o mnohem, mnohem horší, přesně jak říkáš, u těch 5G technologií milimetrových frekvencí.
Ono právě, když ještě ty 5G frekvence, když tam u nich dochází i ke kolinaci toho paprsku, že vlastně on nestrácí ze vzdálenosti výkon, jo, ten směrovaný paprsek, že to je vlastně stejný výkon jako Jasně. u té antény. Sice to není jako ty šestsměrové antény to ztrácely právě vzduch odmocninou, ale tady ty směrované to nemají, takže oni si zachovávají ten výkon právě proto, aby v tom hlavním laloku byla maximální rychlost, jo, přenosu a pak samozřejmě vznikají i vedlejší laloky, které jsou 80, 70, ty jsou taky nebezpečné, takže vy ani nemusíte mít jako telefon, ale furt vás to bude ozařovat. Jo. To je právě to, že to je to pokrytí. A oni samozřejmě, jako ten, jako že tam pustí do vás sirény, to je vlastně až ten poslední verze, jo, když vlastně, ale předtím vlastně furt můžou využívat to rozpoznávání hlasu a dělat to prostě jako kdyby v nějakém měřítku na určitých místech, jo, podle politických, technických preferencí. Jo, takže to jenom v podstatě, když se podíváte dneska na 60 GHz, je tady v Česku 36 000 anten, jo, to je na tom 60ghz.ctu.cz/cs/stanice. A tam si to vlastně nalistujete a to je vlastně to nelicencované pásmo, jo, všude v Evropě, takže kdokoliv může mít anténu si koupit na Alibaba za $5, jo, a může si to tam jako pustit a některé ty svítilny si může i rozebrat a vidět tam ten kabel, jo, a vidět to na vlastní oči, protože jako fakt, když to člověk vidí, tak mu to vlastně dochází a je s tím covidem, že to je vlastně spojení s umělou inteligencí a oni vám to říkají přímo jako do očí, no. A jde o to vlastně si ty informace jako spojit a dát dohromady, no. Rudolf takže... Vávra je naším hostem u nás na Svobodném vysílači, posloucháte naše programy, od mikrofonu vás zdraví Vítek, my si zahrajeme písničku a potom půjdeme na další téma v rámci této francouzské zprávy armádních důstojníků. Zůstaňte s námi, bude to velmi zajímavé, podíváme se na propojení pozemních a satelitních vysílačů 5G sítě, 5G technologie. Hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač, máme po písničce, od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou je tu Rudolf Vávra ze serveru stop5g.cz. My si povídáme o oficiální, teď už oficiální, ale dříve odtajněné zprávy tento rok, zprávy armádních důstojníků francouzské armády, francouzské legie. Součástí tohoto projektu biologické války, můžeme říct COVID-19, je instalace 5G pozemních i vzdušních satelitů Elona Muska na nízké oběžné dráze, na nízkém orbitu. Tím se plynule dostáváme ke druhému tématu našeho programu a to jsou společnosti SpaceX, Elona Muska, OneWeb, Boeing a Spear Global, které zažádali o dalších 20 000 satelitů na oběžné dráze. Celkem se plánuje tedy 42 000 satelitů. Z tohoto počtu má zhruba 20 000 satelitů, 5G satelitů, vysílat zaměřené paprsky intenzivního mikrovlnného záření, takzvané beamforming, o kterých jsme se tu bavili, nad celou planetou. Má se tím jaksi zastřešit a propojit 5G pozemní vysílače se satelitními vysílači, komunikačními vysílači. Globalisté opravdu dočista zešíleli. To je jeden ze závěrů té francouzské vyšetřovací zprávy. Mimochodem, v rámci propojení 5G satelitů a pozemních vysílačů. Můžeš nám o tom, Rudo, prozradit něco víc o těchto satelitech? Co to má být vlastně za projekt? To je vlastně k té kontrole, že COVID je o té kontrole hlavně. A je to vlastně propojit všechno v reálném čase. Jo. A těch satelitů je vlastně 42 tisíc až 100 tisíc, když do toho dám ještě další jako čínský a další, že to je jako to třeba říká Arthur Fischenberg, který to asi nejvíc sleduje ty satelity. A vlastně teďka zrovna pár dní zpátky se napsal, že dalších 60 je na tom orbitu. Ty orbity jsou tři, jako střední, nízký a vysoký. A ty satelity jsou dneska jako v cenové hladině 10x levnější než byly, jsou menší, takže je můžete daleko častějiš, rychlejiš, efektivnějiš dostat na ten orbit. Mnoho lidí už vidělo možná takový ty vláčky, jako co jsou vlastně na netu. Ano, to je pravda. Někteří lidi mi dokonce volali, co to má být, že viděli přesně takový vláček, jak něco táhlo za sebou těch několik satelitů. To je co? To jsou právě jako, že oni se vypouští za sebou, jako ty satelity, že vlastně vám vyloženě jako vypustí vždycky 60 jako satelitů za sebou, nebo 30, nebo v nějakých jako dávkách.
A poněvadž vlastně plán je, že mám vlastně vytvořit jako mřížku, jo, aby se ty satelity vlastně nepotkávaly, tak se jako kdyby, protože objeje určitou rychlostí, tak se vypouští v určitých sekvencích, aby chytli tu oběžnou dráhu a pak nedocházelo ke vlastně k střetu těch satelitů. No to se právě zeptat, protože jich tam je tolik, že na sebe nenaráží ty satelity na tom orbitu v podstatě, protože letají nekontrolovatelně, nic je nemůže ovládat nějakým způsobem, korigovat, tak oni mají určitý jako trysky, že můžou vlastně trošku vlastně jako měnit, protože se počítá s tím, že ty satelity musí třeba za určitou dobu být jako vyměněny, takže jo, musí tam být nějaký servis, něco se pokazí, jo, takže tam jako je určitá jako schopnost je manipulovat, jo, nebo odstavit, a, ale je to postavené, je to taková prostě mřížka, jo, která vlastně, abyste měli jako z těch pozemních stanic k ním jako kdyby 24 hodin přístup. Oni jsou rychlejší, že mezi sebou jako se pohybují rychlostí světla, nepotřebují kabel, který vlastně vám to zpomaluje, takže vlastně to předefinovává celý net. To je z toho jako technického hlediska jako super, že můžete mít fakt tu virtuální realitu s lidma z Japonska, připadá to jako kdyby to bylo vedle jako v místnosti. Jo, takže to v tomhle je určitě dobrý, ale je to právě v té sféře toho, té ionisféry, odkud je vlastně napájená celá naše zem a celý život. Takže to je něco za něco a ta cena je velká. Jo, a já nevím, jestli se zaznamenali, tak začátkem, myslím, roku došlo k jedné havárii na SpaceX, že vlastně tam jedna loď zhořela, která měla na orbit vynášet víc těch satelitů. Pak ještě měli další, myslím, problém. K tomu hoření, nevím, jestli jste zaznamenali, ale nedávno hořela i Huawei, vlastně, kde jsou vlastně zařízení jako 5G nejmodernější, kde se testují a vyvíjí, tak ta chytl jako požár. Tak podle toho plánu těch satelitů mělo být na oběžné dráze víc než jako momentálně, ale pořád tam jsou a pořád škodí. Takže to má taky ten vliv právě i na tu koronavirus, že vlastně i v těch místech, kde není jako 5G nebo nejsou tolik testovací sítě nebo 4G, LTE, ta poslední Evolve generace, tak můžete mít vlastně i ten COVID. Jo. To jak bylo třeba v tom i Iránu, tam právě vlastně jednu dobu, že byly taky ty velké jako nákazy koronavirem. A to souvislo, že tam zaváděli 4G LTE, tu poslední generaci, jo, která vlastně má taky ten beamforming. Jo. Takže v tom je vlastně zavádějící jako ten název, jako 5G, 4G, ale říkám, všechno, co chtěla armáda vědět o mikrovlnném záření, si zjistila do roku 63. Takže to je jenom komerční název a jak se to prodá, to už víme všichni, že tam je střet zájmu, jo, a je s tím WHO a to je vlastně Bill Gates organizace, že jo, placená, takže to je taky, a i když byl nějaký rozpočet té organizace, tak zjistili, že 70% jde na platy a cestování těch lidí a ne na samotný účel té organizace, jako té pomoci, tolik už peněz se nejde. Takže vlastně těm satelitům je to jako hrozba, to je ten globální vlastně jako problém, který se musí řešit vlastně od spodu, jo? Že vlastně je nějaká evropská komunita navázaná na vědce, kteří vlastně to sledují, ale když není podpora jako z toho lokálního prostoru, sektoru, tak vlastně se nic nestane, je potřeba fakt to propojit napříč vlastně a spojit vlastně všechny síly. Jo, protože ty satelity nám vyloženě jako to říkají a to je vlastně to jsou ty pak harpy a všechny ty ovládání, máte to vlastně nad sebou a vlastně vidíte ten vláček a člověk pak nevidí ani hvězdy a 1/3 všeho dopadajícího elektromagnetického záření tak vlastně je umělá. Jo. A pak máte to o těch neharmonických jako vlivech a kumulativní a pak jsme zase, to je furt ta stejná jako písnička dokola, harmonie versus neharmonie a ty satelity
Je to jako špatný, no. Takovýmto způsobem fungují satelity, v podstatě mají propojit pozemní vysílače právě s těmito 5G a oni v podstatě spolu budou komunikovat. To znamená, satelit vyšle beamforming, tvarovatelný paprsek signálu dolů na zemský povrch, ten potom nějakým způsobem projde pozemními vysílači a ty ho potom vyšlou zpátky nahoru. Já si ani nechci představovat, jaký obrovský signál potom musí ty vysílače, pozemní vysílače vyzařovat, ale i ty satelity, aby se dostaly, protože to je zhruba 300 kilometrů nad zemí, ne? Ano, no, je to jak tedy, jsou to v těch třech hladinách a některý jsou ještě výš a je to fakt, oni jdou až 2 tera dat za sekundu a je to v podstatě napojený na ty pozemní 60-gigový jako antény, které se fakt jako rožhaví, jo. A to mě teďka připomněl Žhavil Béďa a Žhavil Drát, ne, jak to bylo, ta písnička. Takže to musí být jako hodně, no, a když vás tohle jako sundá, tak tam jdeme fakt jako do hodně vatů a nechtěl bych být jako u toho, když vlastně jsou tady vlastně propojený ty 60-gigový sítě, jo, a vlastně vám mají dneska ten paprsek může jít přes, my jsme to vlastně aj jako nenaměřili, ale jako jsme se už možná, že ten paprsek šel přes balkon, jo, že vlastně vždycky člověk jako si říká, hele, já jdu na balkon a mě špatně, no a pak se podívá vlevo, podíval se vpravo a zjistil, že tam je přesně v té přímce, v té spojnici tady těch dvou jako anten. Jo, takže a widgetů, tak to jsou ty propojovacích widgetů, jo. A ten widget je vlastně dneska, to je to vlastně ten nejnovější Wi-Fi standard na těch 60 GHz, je těch myslím 802.11AY, což je ten standard, který vám zaručuje, že máte virtuální realitu jako u vás doma na 60 GHz televizu bez drátu, jo, 4K nebo 8K, ale máte to právě s tím kyslíkem, jo. Jo, a ten průmysl to aj jako říká, že to je super, jo, že vlastně jsme se o tom taky bavili, že vlastně oni to mají vymyšlený a s tím rádiem, jo, vlastně tady v České republice, já jsem se třeba bavil s panem Musilem, kteří vlastně si jej pamatuju, Karel Marhu, který vlastně v tom roce 68 vlastně udělal tu zprávu, ty neonizující účinky. Takže ono se to tak jako hezky propojuje a ty lidi to začínají jako chápat, sice furt na nás chtějí nebo posílají trestní oznámení, ale pořád tady nějak jsme, takže jako uvidíme, co bude dál. Samozřejmě oni vlastně dneska vidíme, že nás chcou vlastně i na Slovensku, že jak nás chcou jako všechny testovat. Takže jako v tom vidím taky určitou jako manipulaci, že tomu dochází víceméně ve stejnou dobu všude na světě. My jsme o tom taky už psali o druhé vlně v květnu, už, protože to bylo všem jako kdo se o to trošku zajímá, nějak jasný, že jinak to souvisí i, to vám řekne každý biolog, nebo ne každý, to ne, ale že vlastně lidské tělo se jako na podzim a na jaře, že ho víc nějak čistí, nebo na jaře určitě na podzim, taky, že jsou no, ty chřipkové epidemie. Ano, ano. Epidemie. A to souvisí vlastně s tím, a s tím PCR testama, že jo, to máte, tam máte false positive, 80%, to je vlastně dneska se združují ti doktoři, jo, oni tam právě ještě nedávají moc to, tu 5G technologie, že to je vlastně indukce toho viru v podkožních buňkách, jo, že vlastně to o té toxicitě, to vlastně napsal tuhle zprávu, napsal vlastně Ital Fioranelli a Sepegri, nebo několik jako autorů, kde vlastně popisují, že 5G milimetrové vlny mohou být absorbovány právě buňkama v kůži a vlastně se vytváří ty anténky a ta následní je ten přenos, jak jsme to říkali, veden dál do lidského těla, dochází k poškození toho DNK a že to jsou jako oficiální zprávy právě a že to vypadá jak ten COVID-19, jo. Takže ono vám to jako kdyby, nebo ten Kaufman, jak jsme se o tom bavili, že ten COVID-19, jo. Takže vám to neříká jeden člověk, ale říká vám to vlastně víc lidí, nezávisle na sobě. Ale bohužel ta síla těch médií, vlastně, když si zapnete ČT, Novu, tak
Je velká, ale už mě došlo asi, já nevím, 50-60 různých jako mailů nebo s obrázkama různýma, kde vlastně si z toho lidi dělají srandu. Jo, takže to je taková ta česká mentalita. Takže doufám, že ten nám to zůstane a že vlastně ty lidi se jako propojí a udělají něco kolem toho a že vlastně se propojí ty vlastenecké síly. Jo, a že těch koučinků je dost a uvidíme, kam to bude dál zpět. Bohužel ta takzvaná pandemie, hysterie kolem COVID-19 spíš ty lidi rozděluje a rozeštvává mezi sebou, než aby nás propojovala, spojovala do nějakých větších celků dynamických, které by artikulovaly ty své požadavky. Nesmyslnost různých buzeračních a šikanozních opatření primulizované fašizované společnosti. Ale pojďme se podívat ještě na poslední téma našeho rozhovoru. Musíme si totiž uvědomit, že pod maskou pandemie se masivně začínají budovat sítě pozemních 5G vysílačů, aniž bychom si toho všímali, protože pozornost veřejnosti je upřená ke covidu a ostatní věci jako bychom nevnímali, na což upozorňuje také ta francouzská vyšetřovací zpráva. Ti francouzští důstojníci usilují o zřízení trvalé vyšetřovací skupiny, která by zkoumala chemické, biologické a radiační dopady na zdraví obyvatel. A ta vyšetřovací skupina by měla studovat biologické látky a patologické elektromagnetické záření za účelem dávkování populace. Na tomto místě je třeba zdůraznit, že 5G vysílače budou převážně vysílat v milimetrových vlnách na vysokých frekvencích, nikoli na těch prvním, druhém televizním pásmu, to je v podstatě jenom začátek toho zavádění. A ty frekvence už mají charakter kosmického záření, znamená velmi škodlivé. A jak silné asi musí být satelity, aby dosáhly z kolika, z 300 zhruba nebo ještě výše z toho orbitu z oběžné dráhy kilometrů nad zemským povrchem sem dolů na planetu Zemi, na zemský povrch. Propojili se s těmi pozemními vysílači, které musí ten signál znovu vyslat 300 kilometrů nad zemský povrch, znovu nahoru na oběžnou dráhu. To musí být velmi silný zářeč. Nicméně jedním z dalších aspektů, a to už se právě vypravujeme k tomu poslednímu tématu našeho rozhovoru, jedním z dalších aspektů, které jmenuje tato vyšetřovací zpráva důstojníků francouzské armády, je urychlení zavedení kryptoměny nebo jednoduše digitální měny, která může být v první fázi národními měnami. Ale bezhotovostně, to se dostáváme k tomu třetímu tématu, a to je boom v oblasti realitních společností, které začínají masově vrhat na trh bezdotyková řešení budov přes mobilní aplikace. Ať jde o samotné domácnosti, tzv. Chytré domácnosti, kdy si otevřeme a zavřeme hlavní vchodové dveře přes apku pomocí aplikace, nebo dveře od baráku, z byty, vjezd do garáže, přivoláme si výtah přes apku, na cestě do práce si přes apku koupíme lístek z MHD, částka se nám strhne rovnou z účtu, propojené karty s mobilním telefonem. Ani si neuvědomujeme, že přesně tento digitální koncentrák urychlení 5G vysílačů propojujících tyto umělé inteligence technologie nás začínají pomalu, ale jistě obklopovat. Myslíš, že COVID-19 je jedním z hlavních cílů, byl urychlit takové technologie, nebo je to až důsledek, že lidé samozřejmě hledají díru na trhu a chtějí na tom trhnout co největší balík. Podobně jako by za druhé světové války klidně vyráběli cyklon B, i kdyby věděli, k čemu se používá, ale prostě hold to tak je, tak ať na tom aspoň něco trhnem. To je takové to klasické typické řešení, se kterým globalisté počítají. Lidé se takto budou chovat. Kapitalismus klidně prodá vlastní matku, když na tom něco trhne. A s tím v podstatě oni počítají. To znamená urychlení takovýchto bezdotykových řešení, všechno ovládané přes aplikace, tak to je také jeden z těch neblahých důsledků COVID-19. Jo, jako jak to říkáš, je to vlastně souhrn všeho, jo. Vlastně oni jako vlastně hrají se všema kartama, jo. A s těma bankama je to tak, že oni vlastně vás nutí, nebo dneska už i na českém trhu jsou banky, které vlastně od roku 2020 do roku 2025 vytváří úplně třeba nový jako bankovnictví, že oni vždycky plánují na 4 roky nebo tak dopředu, kde vlastně už nepočítají ani s plastikovýma kartama, jo. Natož s nějakýma jako penězma, jako normálně papírovýma. Jasně.
že vlastně už počítají s tím, že už máte jenom nějaký token, což je jenom nějaká sekvence čísel a znaků, jo, tady máte buď uložený vlastně u sebe na mobilu, anebo v tom čipu, jo. Dneska znáte to, byly smart watch, jo, chytrý hodinky, smart phone, jo, tak a bude smart chip, jo. A to je v podstatě, že vám z toho čipu vlastně, když se to spojí vlastně s vaším mozkem, že jo, to je Neuralink, vlastně neural mesh, jako neurologická síť, vlastně říkala i Tesla, jako, že nemusíte poslouchat hudbu se sluchátkama, hodíme vám signál přímo do hlavy, tak vlastně ten smart chip vlastně vás vlastně už propojí s vaším tělem, to je vlastně i ten systém na oddělování kryptoměny a další patenty s tím spojeny. A pak vlastně vy vlastně pomocí toho můžete komunikovat. Vlastně je to jako taková digitální na druhou stranu demence, protože vás to jako nutí k pasivnímu jako přijetí, protože mnohdy ten algoritmus vyhodnotí, že vaše myšlenky nejsou tak chytrý, jak ty, který by vám ten algoritmus navrhl, nebo ten, kdo vás chce ovládat. Takže to je taková jako pak hranici s tou hranici. Ty systémy tady jsou, fungují a ty banky to zavádí. Jo, a když samozřejmě vy s tím nebudete souhlasit, a to vlastně vidíte i dneska, jak je to hlavně posledně na tom strachu, tak vás prostě nepustí do toho obchodu. Jo, a nemáte čip, nemůžete do obchodu. Že jo, dostanete pokutu. Že dneska už to máte, když máte psa, nemáte ho čipovaný, tak vám dají hold pokutu, jo. A je to, když neuposlechnete, tak dá větší pokutu, že jo, a už vlastně vás také budou pořád, jako kdyby nahánět a je to jenom o tom vlastně tomu nepodlehnout a říct lidem vlastně a i tu druhou stranu, že to vlastně není jenom o tom pohodlí, ale je to vlastně i všechno má nějakou cenu. Takže s těma čipama, oni to prodají, že to je že jo, luxusní, že nemusíte mít u sebe žádný doklady a pořád vás můžou. Že to je ten projekt ID 2020, je to navázaný na velký marketing, jo, na to strategickou inteligenci, že vlastně všechny data jsou z jednoho centrálního úložiště ovládány, řízeny přes kruhový data, takže vlastně jsou tam použity třeba myšlenky toho, jak třeba Google pracuje, že pracuje na základě toho myšlenky Kubernetes, nebo že jedno datový centrum se chová jako jeden počítač. Jo. To máte stejně tak, když máte ve svým počítače třeba 4-8 jader, tak taky se k jednomu jádru nepřipojete, ale připojete se k těm 8. A Kubernetes Google, vlastně, Google Cloud, tak to vlastně ještě rozvinul tu myšlenku, že to není jenom jeden počítač, ale celý datový centrum a to datový centrum je dneska všechny třeba vlastně světelný zařízený veřejný osvětlení v tom daném městě nebo všechny antény v tom daném městě, protože každý to zařízení má procesor, jo. Je to levný už na výrobu, před 5-10 rokama to bylo drahý vyrobit, jo. Nekomunikovalo to v tom reálném čase, nebylo to spojené právě s tím satelitem, kde je vlastně rychlejší ten přenos té informace i na velké vzdálenosti. No, takže ta doba vlastně je dneska jako dostupná právě těmhle jako kdyby technologiím, že má 2 tera dat za sekundu. Jo, takže tím můžete přenášet ty biologické data, ty velké sekvence toho vašeho DNK a v reálném čase dostávat z těch autonomních zařízení, které jsou kolem vás, jako odpověď. Jo, takže to je všechno jako napojené na to, že vlastně vy vlastně pak nemusíte ani myslet. Jo, když se podíváte, a to říká víc lidí, na ty lidi, co jsou dneska jako třeba děti, nebo tak je kladen jednak největší tlak, ale oni už nejsou, jako většina z nich není schopná ani třeba počítat pod sebou, jako jo. Jako, že dřív se to dělalo všechno ručně, že jo, a musel člověk jako aktivně k tomu dneska říkat, ale tak proč bych se naučil jako sčítat, že jo, nebo násobit, nebo dělit, jo. Že já si tam do mobilu a to je rychlejší, než kdybych tam dělil 3025/15, že jo. Jo, takže vlastně ty lidi, jako, a to je ta digitální demence, jo, že vlastně všichni si myslíme, že to udělají ty zařízení za nás a
a ta kryptoměna a ty vlastně ty další patenty z toho, že si dá ten čip, tu nanotechnologii, která vlastně mluví vlastně s vaším jako právě čipem, ideálním případě nebo s mobilem, jo, protože ona se nedostane na velkou vzdálenost. A když vlastně také to nanozařízení vlastně s váma mluví, tak vlastně je ve vašem těle a může dělat různé další věci. Jo, takže ta doba tady je a bohužel jako v těch vakcínách tyhle věci jsou. Jo. Nejenom, a to je jako, já bych jako nevzal do sebe žádnou vakcínu. Já doufám, že takových lidí jako bude víc a než se budeme spojovat a že lidi začnou jako kdyby se odvolávat na základní listinu práv a svobod, jako, která byla ukotvená v Evropské jako ústavě po druhé světové válce, kdy byly vlastně dělány lidi na pokusech. Takže dneska je to takové jako globální jako predikt, který nám něco vnucuje, který počítá s tím, že přijde třetí vlna, která bude ještě smrtelnější. To riziko tady je právě přes ty 5G sítě nebo přes toho, že tady lokálně třeba vysypou nějaký mrak nanočástic chytrých, jo, s tím chytrým virem a tak změněným. Že v té chvíli ty lidi fakt můžou jako být hodně nemocný a může se to šířit. No, takže těch jako vlivů, jak oni můžou jako použít je víc, protože jako ať chceme nebo nechceme, tak mají ty peníze a ty jejich prohlášení v té televizi jsou jako jasná. Jo, to člověk nebo v těch médiích, jo, třeba Billa Gatese, že o té depopulace. Takže a on jako, kdo je vlastně, on vlastně, co má on vědět, co o biologii, jak to, že se dostal do WHO, jenom to je střed zájmu přece, ne? Takže těch střed zájmu a i Primula, když vlastně má výrobnu na ty a dělá to. To jsou takový jako úplně do očí bíjící, nebo ten COVID ví, že se nemá o prázdninách šířit, ví, že se nemá šířit v učebnách, ale už se může šířit jako na záchodě, jo. Takže a jenom od 8 do 9, jo, tak jsem já s nima jako nějakou domluvu s vládou, ne. To trošku zavádí zase k tomu COVID-19, že to je certifikát s použitím umělé inteligence. Takže máme tam takový různý jako klíčky, osmičky, co se vrací zpátky k sobě, no. Přesně tak. Jako poslední faktor, který myslím, že je zcela namístěn zmínit právě teď, je extrémně zvýšené riziko střetu mezi komunitami, což vede k další destabilizaci a zničení národních států za účelem vedení lidí nevolenou a totalitní globální správou a rizika výbuchů konfliktů ve vystrašené, zdeptané společnosti, psychicky zdeptané společnosti. To vidíme, že se právě odehrává vystrašené hysterické trosky s hadrem na hubě, rejí očima, kdo ten hadr na hubě nemá, na toho hned řvou a ječí, dochází i k fyzickým napadáním, bonzováním, práskáním, udáváním policejním autoritám, přesně rozeštvávání a štěpení společnosti na hraně občanských konfliktů, nepokojů. Nenechme se k tomu, milí přátelé, vyhecovat, hadr na hubě nás skutečně neochrání, ba naopak, vdechujeme svůj vlastní kysličník uhličitý CO2, tím se pomalu, ale jistě zadušujeme. Neokysličuje se nám pořádně krev, čili zpomalená reakce těla, mozek, jsme náchylnější k onemocněním. Paradoxně COVID-19 podle výzkumu Amerického centra pro kontrolu nemocí CDC. Takže nenechme se tím manipulovat a oblbnout hadrem na hubě. Naopak buďme solidární, ohleduplní, slušní, přátelští. Nenechme se vtáhnout do této hysterizované války. Musíme si uvědomit, že rouškou to vše začíná, že mnozí lidé namítají, že rouška není omezení a tak dále, ale uvědomme si, že rouškou to všechno začíná. Ustoupíme jednou a potom už budeme ustupovat do nekonečna. Prostě pořád metoda koleček ukrajovaného salámu. Jedno kolečko, pak druhé kolečko, třetí kolečko a za pár let bude pokrájená polovina štangle salámu. V Austrálii v některých teritoriích mohou se vzdálit maximálně 5 kilometrů od místa bydliště, jinak pokuta 50 tisíc korun v přepočtu na naše. Jo, v autě smí být pouze jedna osoba, nesmí vést manželku nebo dítě, jinak pokuta zase 50 tisíc na
naše. Pohyb bez roušky 26 tisíc na naše. Do nemocnice pouze s testem na COVID. Pokud bude akutní stav bez testu, tak si pacient veškerou péči musí uhradit sám, pokud ho vůbec ošetří v Austrálii. A tady jsou částky už 100 tisícové. Takže cesta je jasná, cesta je daná. Nesmíme ustoupit, nesmíme za žádnou cenu. Stavme se na odpor, nesouhlasme, když nás bude víc, mnoho. Politici si uvědomí, že DAF se soustředí proti nim a že by mohl smolit místo nich někoho, kdo tato drakonická opatření nechce. A mohli je smést, tak kdo nežere tu propagandu o smrtonosném viru s hromadou mrtvých, které nechává za sebou. Právě podle těch grafů a podle těch statistik Českého statistického úřadu nedochází k nějaké významnější odchylce úmrtí, mortalitě právě COVID-19 v tomto období. Takže opravdu nenechme se k tomu zmanipulovat. Tímto bychom mohli zakončit. Máš ještě něco, co bys chtěl dodat? Ne, ty jsi to tak zhrnul, že ty výsledky třeba, když se podívám meziročně, jako kolik lidí umřelo v daném období letos a loni, jsou víceméně stejný. Takže tady jsou dlouholetý epidemie nervových onemocnění rakovin a nádoru mozku, to nikoho moc nezajímá, jo. Takže tím by se taky dalo hodně jako osvětlit, ale to je to, že my neřešíme jako příčiny, ale jsme vždycky zahlcený důsledkama, takže jenom ve zkratce asi. Tak to by bylo všechno, Rudo, já ti moc děkuju za velmi inspirující a hlavně zajímavé informace, které se jen tak nedozvíme, protože je opravdu nutné v rámci nebo na základě té francouzské zprávy od armádních důstojníků si ty informace skládat dohromady do souvislého vzorce, souvislého schématu, kontextu, mozaiky, řekněme. Nikoli je vnímat jako izolované události, ale kontinuálně ve všech sférách, které nás zrovna obklopují, protože moderní technologie jsou využívané, zneužívané prioritně a primárně elitami, které mají informační exkluzivitu a právě exkluzivní přístup k těmto nejmodernějším technologiím a tady právě vzniká riziko jejich zneužití. To znamená, buďme na to připraveni, zajímejme se, pýťme se po informacích a my budeme, milí posluchači, velmi rádi, pokud budete komentovat, budete mít třeba nějaké doplňující otázky, dotazy, komentáře, podněty, návrhy, o čem bychom se třeba příště mohli bavit, co vás zajímá. Budeme rádi, když se s námi podělíte o vaše otázky, o vaše postřehy, podněty, návrhy pod tímto pořadem na kanále YouTube Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače. Takže Rudolf Vávra z serveru stop5g.cz. Rudo, já se budu těšit příště, až přijdeš s dalšími informacemi, protože mnoho se nám do tohoto vysílání nevešlo, by to bylo příliš dlouhé. Takže to takto ukončíme a budeme se těšit na další smršť informací příště. Děkuju, Vítku, zdravím diváky, jsem moc rád, že jsme tady všichni spolu a že to spolu prožíváme, jsme v tom spolu. Díky. Přesně tak. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte na Svobodném vysílači na našem mateřském webu, anebo si nás poslechněte na kanále YouTube, na kterém právě třeba jste, youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. Prosím, klikněte na tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky, takové červené tlačítko, případně na symbol zvonečku, aby vám e-maily potom chodily od vysílané pořady a vy jste mohli pouze kliknout na daný odkaz a mohli jste už rovnou ten pořad poslouchat. Velmi komfortní řešení přímo pro vás jako vyšité. Takže to by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vám přeju příjemný večer, příjemně strávený večer u dalších pořadů Svobodného vysílače, třeba pokud budete chtít. No a pokud budete také chtít, tak budeme rádi, když se k nám připojíte i v příštích pořadech Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.